Strana 15, cvičení 2. Jsme na stránce příkladu k procvičení, takže si zadání přečtěte samostatně, přerušte si video a až vyřešíte jednu, dvě nebo všechny tři slovní úlohy, tak se na to podíváme společně. Jdeme na to řešení. Tak, kdo jste se pustil do úlohy A? Nazbírali jsme šípky a nechali je usušit. Sušením šípky ztratili polovinu své hmotnosti. Kolik gramů šípků jsme nazbírali, když po usušení vážili 1750 gramů? Tak, jak bychom si to mohli znázornit? Tak, máme Teďka usušené šípky a ty váží 1750 gramů, ale to je polovina původní hmotnosti. Takže ještě jednou to samé. Takže příklad 1750. 50x2 je kolik? Podíváme se už na řešení. 3500 gramů. Nazbírali jsme 3500 gramů šípků, tak to byla úloha A. Teď se podíváme na úlohu B. Jedna kniha vážila 450 gramů. Kolik gramů by vážilo 8 stejných knih? Takže 8x těch 400. 50 gramů a to jste zjistili, že je 3600 gramů. Tak, to bylo B a ještě C. Jedna aktovka vážila 1700 gramů. Kolik gramů by vážila aktovka, kdybychom do ní přidali 7 knížek, každou o váze 200 gramů. Tak, to máme aktovku. 1700 gramů a do ní plus vložíme, a to dáme do závorky, 7 knížek, každou po 200 gramech, Takže tady by se to řešilo tímhle tím způsobem, čili nejdřív vypočítat závorku a potom doč přičíst. No a tady to máme bez závorky jako dva příklady. Takže aktovka 1700 gramů, tohle jsou ty knížky, tady to je dohromady 3100 gramů. Takže po přidání knížek by aktovka vážila 3100 gramů. Jak jste na tom vyřešili? Jste všechno tak jako já? Tak já si myslím, že už umíte vyřešit nějaké slovní úlohy úplně samostatně.